Sobota 12. července 2008 byla pro obec Crhov významným dnem. Místní sbor dobrovolných hasičů totiž slavil 125 let od založení hasičského sboru v Crhově. V místním kulturním domě byla připravena výstava dokumentů z historie obce a sboru dobrovolných hasičů Crhov. Dnešního dne při oslavách 125. výročí založení sboru dobrovolných hasičů se zúčastní sbory Svitávka, místní dobrovolní hasiči Černovice, Sulíkov, Makov, Roseč, Hodonín, Olešnice, Křtěnov, Čtyřidvory a Bochoř u Přerova na zvláštní pozvání, kteří pomáhali při povodních roku 2002 při úklidu obce. Naše jednotka v Crhově modernizovala díky našemu zastupitelstvu a obcí auto. Měli jsme 805, která už přestávala vyhovovat podmínkám na provozu na silnici, a zakoupili jsme vozidlo Ducato, které po přestavbě vyhovuje těmto podmínkám a můžeme ho používat při zásazích. Dále jsme pořídili díky přispění opět obce přívěsný vozík, které máme stříkačku, a dovybavujeme ještě zbrojnici pro případ zásahu, aby jsme byli zásahu schopní a mohli pomáhat hasičskému záchrannému systému při různých případech. Připravují se požární sbory ke slavnostnímu nástupu a upřesnění požárních útoků a tak dále. Předávám slovo veliteli. Pozor! Pravohleď! Práce náčelníků. Děkuji, Tepo. Poho! Abych vás chtěl všechny přivítat, všechny sbory, hosty a rodáky na oslavách 125. výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Crhově. Tímto bych chtěl předat slovo starostovi obce, inženýru panu Bočkovi. Bratři hasiči, vážení hosté, vážení občané. Je tomu již skutečně 125 let, co naši předkové, bratři hasiči, v nezměrné houževnatosti a svornosti založili požární sbor v naší obci. O založení se velkou měrou zasloužil tehdejší starosta František Sedláček spolu s dalšími obětavými občany. V prvním zápisu protokolní knihy z roku 1883 je uvedeno: spolek je zařízen za tím účelem, aby v Crhově a okolí v pádu požáru oheň hasil a majetek chránil. Nynější hasiči, příslušníci sboru dobrovolných hasičů v Crhově, jsou si toho vědomi a jsou na svoje bratry předky hrdí a pokračují v jimi započatém díle. Plní dobře svoje úkoly v ochraně našeho společného majetku před požáry a jinými přírodními katastrofami, o čemž jsme se mohli přesvědčit v roce 2002, kdy dne 15.7. postihla naši obec povodeň a většina obce byla zničena přívalovou vlnou. Škody byly jak na obecním majetku, tak na soukromém. Bylo poničeno mnoho domů a 2 musely být odstraněny. Hasiči byli mezi prvními, kteří pomáhali jak při samotné povodni, tak následně při likvidaci vzniklých škod. Proto nejen našim hasičům, ale i dalším z okolí, ale i z velké dálky, kteří přijeli na pomoc, a všem, kteří pomáhali, patří velký dík za pomoc. Náš sbor dobrovolných hasičů se zúčastňuje každoročně hasičských cvičení a obsazuje přední místa. Dále jezdí na cvičení tzv. Starých pánů, kde se umísťuje velice dobře,
Důkazem toho je i letošní první místo v Roseči nad Kunštátem. Dále je v obci i sbor mladých hasičů. S dětmi pracují zástupci sboru dobrovolných hasičů v Crhově a i oni už jezdí na soutěže s chvályhodnými výsledky. Na závěr bych jménem vás všech poblahopřál crhovským hasičům k jejich 125letému výročí založení sboru. Já nemám sirku, ale dobrý. Teď si škrtníte. Tak vážení přáteli, Džberovka je umístěna u potoka a obsluha právě běhla z lesa a vypadá to, že jim to jako mocka nejde. Tak právě jim zapálili chalupu a je to špatný, nemůže ani dofouknout. On zapomněl, že si dal... Co budeme dělat? Že vy hasíte? A teď nevím, mají ani. Vidíte, tahají kýbl od helmy. Nevím, jak dál k tomu řekl, právě jeden se chystá. Nalévá, vědro mají rozeschlé, nechce se jim zadařit. Ale vypadá to, že už něco teče. Nevím, jestli to je kořálka nebo pivo, snad to bude něco rozumného. Vypadá, že už doopravdy nemůže, za chvíli se vystřídají, aby to nebylo všechno jenom na jednom. Tato stříkačka je zapůjčená z Olešnice. Je tam uložená jako rekvizita. Tak děkujeme za ukázku dvou ochotným dobrovolníkům. Při dnešních oslavách výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Crhově dnes uvidíme také ukázku dětí našeho sboru. S těmito dětmi se zhruba 3 roky jezdíme po soutěžích, jsme zařazeni do okrskového nebo do okresního kola hry Plamen, zúčastníme se jarních i podzemních soutěží. Myslím si, že na to, v jakých podmínkách my cvičíme, se umístujeme velice dobře. Občas se zúčastňuje místních soutěží, které jsou jak v Sichotině, ve Křetině nebo v Křtěnově, které pořádají místní okrsky. Děti jsou velice dobré, dosahují velmi dobrých výsledků, musím je za to pochválit. Věřím, že to budou dobří následovníci dnešních hasičů, který dneska při ukázkách uvidíme. Vážení přátelé, nyní nastupují k požárnímu útoku naše nejmladší dorostenci, kteří cvičí v okresní soutěži Plamen také. A přijíždí nám k auto s našima dětma. Proveďte zásah. Útokem vpřed. A nyní vidíte, jak mladí požárníci statečně bojují, šroubují savice, spojují hadice, pomalu. Dobrý, výborně, domeček jim. A uštovali, kouří se nám. Dobrý. Takže takhle i na soutěžích pokračují naši mladí požárníci. Oni totiž mají rozdíl, že nenasávají brambory, jak ti staří. Nenasávají nám ryby, nenasávají kamení, ale čistou vodu. V krátkosti
vás seznámím, máme zde vozidlo z Olešnice a zajímavosti o SDH Olešnice. Sbor byl založen v roce 1874. Historický prapor v Olešnici byl pořízen za 250 zlatých, včetně 3 stuh. Největší chloubou je automobilová stříkačka Tatra T10 a v současné době má sbor 56 členů a starostou je bratr Ladislav Kantor starší. To bylo tak krátce o Olešnici. Nyní nám bude následovat ukázka z SDH Černovice, kde přijede koňka. Moje ta trojka! Zdá se, že nám se to nějak nepodařilo uhasit, což by ta koňka mohla zvládnout. Vážení přáteli, nyní pojede koňka. Pojede tady před chalupami, jak stojí na chodníku, a pojede dokola toho trojúhelníku. A tam, jak stojí ty 2 krásné sličné děvy v tom hasičském oblečení, tak tam je oddělán řetěz a tam bude ta koňka stát, tam bude sát z potoka, prosím vás. Tak buďte tak hodní a udělejte jim tam místo, aby se tam vešli. Právě koně se dali do lehkého klusu, takže pozor po cestě, kdyby náhodou upadl pobočák, abyste se nedivili, že někoho pleskne nechtěně po noze nebo po ruce. Utíkají trápem dokonce, vidíte, že jsou odpočatí, připraveni na zásah, jak se sluší a patří. Hasiči napucovaní, odpočatí, připraveni na namáhavou práci, která je čeká. Není to jednoduché. Právě se dostavili k vodní zástavě. Nyní odpojí koně, voje. Musí oddělat závaží, aby jim nezavazelo při pumpování. A už začali pumpovat. Vidíte, jak se o to přetahují? Kdyby byli malinko menší, tak by se mohli hompat na tom zhůru dolů. Jeden nahoru, druhý dolů. A zkus nastříkat do okýnka taky, nemusíš to šetřit jenom na střechu. Když někoho zaleješ, nevadí. Hlásili jsme, že se mají zdržovat v určité vzdálenosti. Ale nerozbíjej dveře, to by bylo špatný. Kdo pak by které stolař by je dal dohromady. Děkujeme hasičům z Černovic za ukázku staré techniky, kterou mají v naprostém pořádku. Vidíte, že se oni starají, jak nejlépe umí. Přidáme trochu slámy, aby se nám to rozhořelo. Oheň by se měl, ano, správně udržovat až do příjezdu hasičů. Už se nám to pěkně rozhořívá. A v krátkosti po této ukázce vás seznámí pan Halova s jejich stříkačkou z Makova. Tak požární sbor v Makově byl založen 1924, 9. června, a potom stříkačka teda byla zakoupena až v 630. roce, to dvoukolová motorová stříkačka DS12, a stále je na původních gumách. Při 100 let požární ochrany ve Vysokém Mýtě byla tažená za AVI, takže ty baťové gumy to vydržely. A už nám přijíždí hasiči z Crhova, kteří nám předvedou bleskový zásah. Takže chlapi, jdeme do toho, domeček vám hoří, potřeba to uhasit. Takže uděláváme mašinu a snažíme se o nasátí z místní regulačky. Stromej to pojede, pak to tady, hej. Tak já nevím, kam skáčíš. Zaberu, chlapi, zaberu. Barák máme pomalu zhořenej a snažíme se uhasit dům na návsi. Už nám to funguje, už se hasí. Doufám, že crhovští hasiči se dostanou přímo až do okýnka a pořádně to tam uhasí. Chlapci, hasíme to pořádně a důsledně, nedíváme se na to, jdeme blíž k požáru, uhasíme to i vevnitř. Nemusíte mít strach, nedali jsme do toho žádnou výbušninu ani plyn, že by to bouchlo. Tak to zalijte pořádně.
Brambory vám z toho nestříkají, že byste si je opekli k obědu. Uzený je v udírně, takže nemusíte mít strach, že by to tady muselo kouřit, aby jsme měli uzený k večeři nebo ke svačině tady na výletišti. Tak vidíte, že i domeček se dá převrátit, ale nevím, jak by převraceli chalupu, aby si ho mohli takhle uklidit a pořádně zalít. Zalívají to jak zahrádku, na které už nemá 100 let nic vyrůst. Takže děkujeme crhovským hasičům za ukázku, jak se likviduje domeček pro panenky a zvířátka na hraní. Nyní nám tam zahoukala olešnická stará stříkačka Tatra, které je to líto, že dneska nemůže zasáhnout, ale bohužel jsou její obsluhující personál je odjetej na soustředění, táhnou z Moravy do Čech vodu, kde hoří starýma stříkačkama. Je to na předměstí, někde ke Svojanovu, tam mezi tím. No a nyní bude následovat další ukázka po chvíli příprav, poněvadž se to protáhne. Takže máme zde hasiče z městysu Svitávka, kteří nám přijeli ukázat profesionální zásah a stříhání vozidla, hořícího vozidla. Teď něco k autu. Je to Renault Midlum 22012, je to 4x4. Kompletní nástavba je vyrobena strojírnou Potůček SRO Slatíňany. Je vyrobena z hliníkových profilů a osazena čerpadlem Ziegler. Nerezovou nádrží na vodu 2500 litrů a pěnidlo, jak jsem říkal, 200 litrů. Karosérie nástavby je z hliníkových profilů a plechů. Kabina osádky je 6místná. Velitel, řidič a 4 členové posádky. Po této ukázce, dá se říct vlastně profesionálu, si můžete uvedené vozidlo prohlídnout a jejich výbavu klidně vyzkoušet, prohlídnout. Vážení přátelé, nevím, jestli jste si dobře všimli, byly tady posouzeny všechny stříkačky, které tu máme k vidění, ale myslím, že jsme zapomněli ještě na 16 stříkačku, která je z rozseče, to na podvozku na 2 kolech, která není přenosná, ale jenom se jezdí s ní, tak jak ta makovská. Z rozseče je tady stříkačka značky Stratílek. Je stříkačka o výkonu 14 litrů vody za minutu. Byla vyrobena v roce 1938 a jako jediný stroj dobrovolných hasičů v rozseči byla až do roku 1982. Před 10 roky byla udělána celková generálka a dneska si myslím, že to je přímo ukázkový stroj a je ve takovém stavu, jak vyjela z fabriky. Děkuji za pozornost. No a nyní vidíte, jak pomaličku připravují vozidlo k zásahu Svitávky, začíná se z něho pomalu kouřit. Tady toto vozidlo včera přijelo semka z Brna, vážilo cestu, aby dneska tady mohlo skončit svou kariéru. Nevím, jak to dopadne, jak hasiči jsou rychlí, jak stihnou a zvládnou se poprat tady s tímto živlem. Děkujem sponzorovi za dárce auta, aby jsme mohli předvést tady tuto ukázku. Už teď na ním vidím, jak mu auto hoří, jak mu tečou slzy. Chtělo by to nějakou fotku. A vzpomíná, co s ním zažil na silnicích, že ho nenechalo nikde ve štychu, dojel vždy v pořádku. Já už kašlu, kolega vedle mě už mává čepici, aby se mohl nadechnout. Takže prosím vás, je to tady, už nám začínají pomalu blikat na silnici majáky. Pomalu to leze okýnkem, za chvíli začnou vylízat i lidé v nehořlavých vestách, kteří se tam skovali a budou se snažit vyprostit, ale vy je neuvidíte, protože mají nepromokavé vesty a neviditelné vesty hlavně. Takže jako je to vozidlo na vysoké úrovni, vidíte, že už nám tam hasiči likvidujou sekerou, aby to dostalo tah.
a hasiči už vyjíždí v plné výstroji a výzbroji. Prosím vás, uvolněte, Jirko, ať tam s kočárkama uhnou, ať je silnice volná. Vidíte, že přijíždí naplno. Zastavuji tak, abyste všichni dobře viděli, abyste měli představu, co to přináší. Jde z toho žár pěkně velký, fouká nám větr, vidíte, už začínají praskat skla, hasiči vytahují hadici, kterou mají připravenou pro tady tenhle zásah, vysunují světla, aby si mohli posvítit v tomto kouřu, který nám zamořuje ovzduší, chystají si pilu a hasí. Vidíte, že není možné uhasit, že se to znovu a znovu rozhořívá. Teď se zahalili do dýmu, takže z toho nemáme akorát ten bílý kouř. Z druhé strany, kde fouká větříček, tak to pěkně je vidět. Ti, kteří si tam stoupli, a teď už se nám to otočilo, už to jde trošku jinak, uhašují, vidíte, že stříkají podblatníky dovnitř na motor a i ti v těch vestách už odsud zdrhli, už to nevydrželi, protože nemohli dýchat. No a začínají si připravovat motorovou pilu, aby mohli odříznout a vyprostit po případě zraněné nebo uhořelé zbytky těl z vozidla, možná ruce, možná nohy, nevíme, jak se komu co podaří. A nyní zkouší otevřít dveře, vidíte, tluče do toho, mlátí do toho, pajsruje to, má tam nápomocné věci a nende mu to, bude to muset asi uříznout se sloupkem. Nebo jestli se mu to povede, je to ještě stará česká poctivá práce. Není to zahraniční vozidla, jak se propagují dneska zahraniční vozidla a tuzemská vozidla se nechávají na pospas. Vidíte, že mají na sobě hasičské oblečení zásahové, které se používá při zásahu likvidaci, dechací přístroje mají na sobě, helmy, které jsou odolné do určitého žáru. Vidíte, že mají roušky vzadu, aby jim to nepopálilo krk a podobně. Rukavice užívají a musí s rozmyslem, nesmí u toho divočit, nervačit a podobně. Musí to být ostřílení hoši, kteří se na to hodí. A zatleskal bych prosím vás za ukázku teda chlapů z městnice Svitávka. Chtělo by to protlesk za profesionální zásah hasičů ze Svitávky. Vidíte, Svitávka najíždí na parkoviště, kde bude připravené vozidlo k přípravě prohlídce. Máte možnost ještě potom vzhlédnout. Sbory končit! Za mnou Roža nastoupí! Pozor! Bratře starosto, sbory jsou nastoupeny k ukončení ukázek. Pohov. Pohov! Já bych chtěl poděkovat
všem zúčastněným sborům za precizně provedené ukázky a i dětem Crovského sboru. Velitelé, vystoupit? Ostatní na místě pohov. Náš starosta vám předá pamětní vlaječky k 125. výročí. Děkuji. Zařaďte se. Pravo v bok. Na výleštiště za mnou pochodem chod. No a nyní nám hasiči odchází na výletiště, kde bude volná zábava a bude probíhat soutěže dětí. Takže zveme všechny děti, kteří mají zájem si zasoutěžit, po případě i dospělé. Neklade se nouze, že si můžou zacvičit i staří, kteří tady cvičili před kolikati lety. Je po soutěži, která byla ke 125. výročí založení hasičského sboru v Crhově, a mohu na závěr konstatovat, že ta událost se teda vydařila. Bylo zatím krásné počasí, doufám, že bude i tak na zábavu hasičskou, která bude teďka následovat a večer do půlnoci. Z historie tady soudobé nebo novodobé těch hasičů bych chtěl připomenout to, že v podstatě se hasiči tady nějakým způsobem začali formovat v takovým větším měřítku před 5 roky, a to až po povodní 2002. Jinak jako s hasičama máme velmi dobré vztahy, pomáhají při výsadbě těch lesních stromků, pomáhají při všech akcích, které tady v Crhově jsou, a věřím tomu, že ta vzájemná spolupráce bude i v příštích letech ke plné spokojenosti obou stran. Takže, děcka, rozuměli jste mě? No, opatrně, ať se vám něco nestane. Hezky, hezky, pozor na špagát. Tak, nebo honem, on tě předjíždí. Honem, on tě vedle, honem. Jedu, honem. Opatrně, tak. Za marketkou, opatrně, za marketkou. Pojďte si držet okina. Všichni? Kde je ta holčička? Já ji tady. Za siročím hrádkem naposled se dívám. Děcka dozadu, aby sem. Jo, dobrý. Nákladu skřípí, že si ju nedostá. Nepokuškli, kdo díci, teď přijímá. Když teda se ještě můžu jít, s láskou
Vždyť to jsou sejerečky. Dívej se, tady máš ten, co vyhraje, ten máš, co vyhraje, na to se, a ty 4 si musíš vybrat. Kdo tam to já vybírám vždycky, kdo tam půjde, no musíš tam i ty si koupit stupenku. Ty ještě donesem stůl jeden, ne? Ještě to prase, já ještě donesu nějakou židlu. Kdo nemá stupný, už nevyhraje. Tak já bych teda poprosil nějakou buď slečnu nebo paní, která by nám šla vylosovat první los. Kdo se hlásí? Nějaká slečna nebo mladá dáma. Ty se nám hlásíš. Řekni nám, jak se jmenuješ. Lucka Horáčková. Výborně, tak nám vytáhni první los. Tak, jenom jeden tam dát. Takže poslední krok číslo je 602 602. Rodačka Strhovat. No prase, no a tak jsou to koule, no to je taky dobrý, ne? Koule nebo prase, co? Takže nám vytáhne něco. Je to číslo 543. 543. Ale to je do nosiče zase. Tak nám vytáhni, zamíchej to pořádně. A teď si dáme třeba tady stojan, nebo ten věšák. A vyhrává to číslo 563. 563. To není pravda. Ale to není. Zamícháme. Tak míchačka, no. Vyhrává los číslo 579. 579. Vyberte nám teda další, když tak se potom obrátíte na tu cestovní kancelář, která vám to bude. Takže další cenu a dáme teďka cenu, já bych dal tu cenu to šunkový sele teďka. A to vyhrává los, který má číslo 5, 7, 6. 576. Výborně. A blížíme se k posledním 2 cenám. Takže je to poslední cena, pro pořádně to zamíchej, pořádně s tím zatoč, pořádně, ať to lítá nějaký los nám vyber. 5, 6. A kdo má před tou 6 ještě jednu 6? Tak je to 665. Výborně. Přišli poslední a mají první cenu. Vidíte, tak se to dělá dneska. 665. Výborně, první cena. Takže já bych předal slovo teďka muzikantům, aby nám zahráli nějakou sérii. A rád bych vás ještě pozval teďka, kdo máte hlad. Prosím vás, běžte si koupit maso, je to tam teďka čerstvě udělaný, klobásky, území, točí se u toho pivo, zajděte si koupit, ať nevyhádnete. Obec Crhov žije životem desítek a stovek podobných obcí v naší vlasti. Pokud ji však zastihly těžké a tragické chvíle při povodni, nebo krásné a veselé chvílky, jako byly ty dnešní, crhovští občané si vždy v těchto chvílích věděli rady a v budoucnu tomu jistě nebude jinak.